A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Miroslav Donutil. Miroslav Donutil, čerstvě po premiéře románu Pro muže. Naprosto. Premiéra v Česku byla včera, že jo? A já bych začal tím, že se hned podíváme na takovou krátkou ukázku. Tam máš významnou roli, že jo? A tady z ní máme malej kousíček, který máme trošku upravený, ale takovou malou informaci to dá, tak prosím. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Jo, dík. Čišníku. Něco se vás zeptám. Vypadám jako někdo, kdo jí instantní polívky. Vy jste mi nerozuměl? Rozuměl. Tak si tu chemickou brindu odneste a vylítej kuchařovi na hlavu. Tak já vám něco řeknu, pane. Fakt nevypadáte jako někdo, kdo jí polívku z pytlíku. Vy vypadáte jako zazobaný, namyšlený pražák. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Prosím. Slyšel jsem dobře? Jo. Slyšel jsi dobře, čuráku. Postav se. Postav se, ty hajzle. Moment, moment. Vteřinku. No. Já jsem státní zástupce, Kloučku. Víš, co je to útok na veřejného činitele? Nevíš? Dotkneš se mě a jdeš do tepláku. Jdeš bručet. A když budu chtít, nikdo tě už odtamtud nikdy nedostane. Takovej trošku depresivní konec, my jsme to malinko upravili. Ale co si o tom myslíš, o takovýhle figuře? Ono je to vůbec zajímavé, když sleduješ reakce zde přítomného publika, které se směje. Jistě má to určitý pel, má to nádech humoru, ale ono je to hrozně smutný. Ta věta... Když budu chtít, ano. Už tě odtud nikdo nikdy nedostane, byla pro mě, řekl bych, téměř klíčovou pro výklad té figury, protože to je strašná věta. Bohužel, když se nad tím člověk hlouběji zamyslí, strašně pravdivá. To jsem se právě chtěl zeptat. Máš pocit, že je pravdivá? Mám pocit, že je pravdivá, protože bohužel, víš, co se v té justici a vůbec v tom právu jako takovém děje, a když tohle zazní z úst státního zástupce, tak je to přímo mrazivé. Prostě myslím, no, oni si, teď řeknou, že to je licence umělecká, že to je, jaksi, že Vývek si napsal a tak dále, nebo že jste do scénáře dali, ale já si myslím to, co ty, že to má velkou vypovídací hodnotu o té době, v které žijem. Nahledě k tomu, že Vývek to docela dobře umí většinou, zachytit to, co se tak zhruba děje. Velmi dobře to umí. Já jsem teda podotknul, když se mě novináři na to ptali, co na tuhle tu hroznou figuru říkám, jak se mě to hrálo a tak, tak jsem řekl, že se domnívám, že jsem jediný skorumpovaný státní zástupce v této zemi. Ano. Ale v zápětí jsem sám sebe vlastně usvědčil ze lži, protože hned druhý den jsem si přečetl opak v novinách. Myslím, že bohužel ten optimismus není na místě. Prosím tě, řekni mě, tak já s tím mám určitou zkušenost, ale ne tak bohatou jako ty. Jaký to je, když ti nabízejí takovýhle bezcharakterní role? To je krásný, protože herec vlastně, a ty jsi jich taky nahrál. Ne, dost, tak nevíte. já jsem charakterní, žádnou ty nehrál. Ty jsi typickým představitelem bezcharakterních roli, čili od tebe ta otázka zní novinář úplně, ale... Po letech někdo, kdo trošku taky v tom... Konečně do toho jde. Do toho dělá. No. Já teda si myslím, že to je pro herce dárek, jo, to mě určitě potvrdíš, protože hrát zápornou roli je daleko zajímavější, než hrát roli ve skrze kladnou. Co to je kladná? No. Ne, to vím, ale ono to má svůj dopad, to víš už taky. Tak ty možná tolik ne, protože si hráli charakterní role, že jo, na rozdíl ode mě, ale... Já jsem pak zjistil, že spousta lidí si to přejímá do toho soukromého života. Je to pravda, několika hercům, co si tak pamatuju v životě, se to stalo a dokonce to skutečně s tím v životě měli hodně problémů. Já tím, že to vyvažuji, jak říkáš, buď charakterníma rolema nebo rolema komickýma v Národním divadle nebo i v televizi, tak se mně to zatím neděje, což je docela dobře. Ale nevylučuju to. Může se stát, že si mě po téhle té roli toho nepříjemného státního zástupce
zástupce lidi zasunou do téhle škatulky a řeknou jednoduše, to je ale hajzel. To je hajzel. Oni některý herci potom to taky kvůli tomu nechtějí hrát, protože se bojí, že přestanou být milovaný. To ti nehrozí? Já myslím, že ne, že ne, že bych se bál toho, že bych přestal být ale milovaný, ale myslím si, že důležité je to střídat. Já se snažím ve svém hereckém životě střídat ty role, aby to nebylo v jedné linii a zatím se to ku podivu daří. A je něco, co jsi si řekl, tohle už rád nebudu, nebo tohle mě leze na nervy, tohle? Jo, to bylo mockrát. Například jednou jsem dostal od francouzské produkce nabídku hrát chlapa, který si zamiluje do 11-leté holčičky a v podstatě ta 11-letá holčička ho strašně provokovala, až došlo k tomu, o co těm filmařům šlo, a on je potom spolu s jejíma dvěma kamarádkama pozabíjel. Tak jsem si říkal, že tohle už je moc. No tak to chápu. To není ani taky pro tebe, že jo? No, oni mysleli, že je. A jak na to přišli? Oni tě ale neznali. Možná právě jako... už si řekli, jako... Hele, to byli Francouzi. Viděli jsme ho v nějaký záporný roli, jo, tak... Počkej, ty jsi říkal, to byli Francouzi? To byli Francouzi. Čili oni jenom podle ksichtu tě hledali. Ale nejenom ksichtu, oni viděli předtím nějaký film, kde já jsem hrál velmi záporného člověka. Aha, a oni ten ksicht si spojili s tou roli a řekli si, tenhle ksicht bude dobrý i s tím, co hrál v té minulý. Jako vysloveně nám to splní, no, tak nesplnil. Nesplnil. A čili takovýhle jaksi odporný charakter, to ne, no ale třeba v tom běžným, v té běžné nabídce českých filmů, televizí, nebo to je něco, co by si nehrál, nebo že by si řekl, tohle rád nebudu. Já to mám strašně jednoduchý. No. Buď se mi ten scénář líbí a pak to jdu hrát, anebo se mi to nelíbí a hrát to nejdu. Nezáleží na tom, jestli ta role je charakterní nebo bezcharakterní, prostě záleží na tom, jestli mě to osloví, nebo ne. A tady třeba mluvil si do té role, měl jsi tam nějaký připomínky v románu pro muže. Dělal měl jsem tu možnost, bylo to krásný, protože vlastně Michal Vývek a Tomáš Bařina, když psali scénář, tak mě k tomu přizvali a v mnoha případech slyšeli na moje připomínky a já zase na jejich, takže někdy jsme si i vlítli do vlasu, ale každopádně jako jsme v tu finální fázi toho scénáře dotvářeli spolu. No a co jsi tam třeba tak jako dal? Tak abych nevypadal na foukaně, tak... A tak vypadaj chvíli na foukaně, nebudu, tomu stejně nikdo neuvěří. Ano, já jsem tam dal minimum jenom. No tak ale tak třeba. Nebo co je takovej tvůj jaksi kousek, který máš rád, že jsi to tam chtěl dát? Třeba taková ta větička, která tam zazní, když... Ale to dopředu budu předjímat pro diváky, kteří na tom filmu nebyli, že si berou tu holku na cestu. No, tak to neprozrazují, děj ne. No, ale to není děj, jako, ale prozradíme situaci. No, ale dobře, no, chtěl tak jsi to, tak to řeknu. Jedna větička může zaznít. On říká, vy jste soudce? Ano, já jsem soudce, něco takového. A vy jste bohatý soudce? Ano. Víš, proč mi musí být soudce bohatý? Nevím. Protože ho nikdo nesmí podplatit. Tak tohle jsem tam, to aby nebyl podplatit. Tak to třeba takhle jsme se jako dohodli na takovýhle věci. No tak jo, ale ono to je taky daleko zábavnější, si to můžeš trošku upravit, tak se ti to pak líp hraje, nebo je máš to pocit, zábavnější že na to máš... A je to bezvadný v tom, já jsem takhle byl zvyklý tvořit v divadle, ve kterým jsem působil 20 let na provázku, tam se od nás chtělo autorský herectví a vlastně v tom mám možnost pokračovat a to je pro mě strašně cenný, protože já to bez takových těch diskuzí kolem toho dopředu neumím. No a tak ty dneska už jako si můžeš říct teda co jsi, ne? Přece jenom jaksi v rámci své pozice a v rámci toho, že poutáš pozornost diváků, tak třeba ty pořady televizní, tak ty jsou taky ovlivněný tvým rozhodováním, ne? Že jsou, protože tam stojí za tím cyklem 3+1, které nesly moje jméno, stojí právě to moje jméno, takže tam bylo nutno, abych to ovlivňoval, protože když za něčím stojí tvoje jméno, jako třeba show Jana Krause, no tak... Ano, to já chápu a tady v Česku si na to někdy hůř zvykají, oni mají takový tendence mluvit do toho ty zezadu. A já mám stejný názor jako ty, je tam to moje jméno, tak s dovolením musím mít taky nějakou pravomoc, protože mám zodpovědnost. Že? To jsem rád, že máme stejný názor. To máme stejný, víš? Ale máme. Mám... No, a pak je zajímavý u tebe, že jsi člověk, který pracuje jako komik, ale přitom zároveň jako seriózní herec vlastně v Národním divadle. Seriózně hrozný slovo. No, ale takovej, tak jako herec v rámci těch hereckých kritérií jsi... Přední člen Národního divadla s velkým úspěchem a některý... Přední člen je taky hrozný slovo, no. Dobře, no, tak jako berme tak to. Tak jsi zadní člen Národního divadla, no, jak... Jako jsem jedním z členů, dejme tomu, no. Ne, jsi jeden z nejznámějších členů Národního divadla. Všejnohry Národního divadla. Je to krásně, se to poslouchá. Kdo myslíš, že tam je známější než ty? No, já myslím... No tak řekni. No tak Švehlík. Švehlík, jo. Švehlík, jo. To je Blanka Bohdanová, že jo. Neříkej dámy, abych se mohl chovat hnusně. No, nebudeme je jmenovat, tam je spousta známých herců. Ne, to já vím, že tam je spousta, no ale tak seš přece jenom pro tu širokou obec, jak si... Václav Postránecký, František, ano, Němec a tak dále. No a trvalo ti to, než jsi si vzpomněl sám.
Ale druhá věc je, že oni jsou samozřejmě známí, já k ním mám velkou úctu, ale pro tu širokou obec, oni taky všichni nechodí do Národního divadla, že jo, a tak dále. Tak přece jenom seš vlastně i ten komik, který je známý tý široký obci. Co ty tam hraješ nejradši? Národním. Sluhu dvou pánů? Sluha dvou pánů se logicky nabízí, hraje 16 let, no. Má to za sebou více jak 450 repríz a musím říct, že to je představení, které je zcela výjimečné, takže logicky hraju ho rád, ale stejně tak rád hraju hejtmana v Revizorovi, rád hraju Buška v Našich foliantech a stejně tak rád hraju Dona Juana v Moliérovi. To bylo vůbec zajímavé, když za mnou přišli s nabídkou hrát Dona Juana, tak jsem si to vůbec nedovedl představit. Já si taky neumím úplně Máme stejný názor. Prostě já jsem říkal, jak to musí být štíhlej, vysoký, nádherný chlap. A oni říkali, naopak, to musí být 50-letý hajzl. A všema pohrdající. Jo? Ano, ano. No a tak jsem pochopil, že to můžu hrát. Ale to je ta moderní avantgarda, vlastně, když se jde proti typu. Jako. Ne, on ten typ je takový. Když se nad tím zamyslíš a přečteš si to, tak zjistíš, že on to vlastně je 50-letý hajzl, který pohrdá vším možným. Jo? Včetně vlastního otce, víry, Boha, všeho. Takže vlastně se trefili docela dobře. Já teda ničím takovým nepohrdám, ale ten věk byl přesný. Prosím tě, ale tak i v Národním divadle asi do toho můžeš trošku mluvit, ne? Pak když řekneš tohle, nechci, nebo s tím režisérem nebudu, tak oni řeknou, dobře, Mirku, s kým bys to chtěl dělat? No, tak je pravda, že už si vybírám. No, no tak už, na tom nic špatného není. Člověk už nemá věk na to, aby do všeho vlítnul po hlavě a pak strávil 2 měsíce času s někým, s kým si nebude rozumět, nebo ve hře, která se mu nelíbí. Na to asi už dneska právo mám. No, to je no a udělal jsi tam někdy takový bengálek trošku třeba? Bengálek ne, ale takový věci, že jsem řekl tohle ne a tam to jo, to ano, to přiznávám. Protože ten výběr je strašně důležitý. Prosím tě, já jsem četl rozhovor s tvojí paní. Moc hezký, zajímavý. Ona je moc sympatická dáma a vřejmě. Já jí to vyřídím. Možná se dívá zrovna. Je to možný a ona ví, že jsi tady? Ona to ví. A je velmi, potěšená, protože ona tě má, nevím, proč je ráda. No, já jsem říkal, že to je velmi sympatická dáma a ukazuje se, že je kultivovaná. Ale vzdělaná, s přehledem. Ale čet jsem takový a tam se jí vyptávali, jak jste se poznali. A mě tam zaujalo, že ona říkala, že to bylo na takovým večírku, kdybych to řekl trošku nepřesně, tak mě oprav, ale já cituju tvoji paní. Říkáš to přesně. A to byl takový večírek a ona tam byla, ty jsi tam přišel nějak později a tam jste hráli na kytaru a zpívali, ale zaujalo mě, ona tam přišla se svým chlapcem. Říkám to správně. Naprosto. On si odskočil pro bundu doslova, ona říkala, a ty si využil toho momentu, kdy on si odskočil pro bundu a prostě si ji uchvátil. K tomu není co dodat. Tak já mám ale pár doplňujících otázek. Jak dlouho byl pro tu bundu asi? Nevím přesně, ten časový úsek ti neřeknu, ale pár minutek. Pár minutek? Ani co, prosím, co jsi udělal? On byl rychlej pro tu bundu. On možná tušil, že se něco může stát. Jako, no, ale trošku díl se zdržel s tou bundou, jako přece jenom. Bylo to nějakých 40 vteřin, dejme tomu. No. Až takhle, jo. No, docela dlouhá. Dobře, no ale tak počkej. A ty jsi tam předtím hrál na kytaru, nebo co, a zpíval, čili malinko už si tam měl paní rozehřátou, jak se říká, že jo? Nebo on asi tenhle ten s tou bundou nespíval, víc? Ten vůbec nic nedělal. Ale já jenom chci říct, že vlastně ono na tom ani tak moc nezáleží, jestli hraješ na kytaru anebo nějakou mračuješ. No říkám, protože ono záleží a ty to přece, jako já nevím, jestli mě to odsouhlasíš, protože v mnoha věcech, jak sleduju, máme stejný názor, ale stačí první pohled. Jako my jsme se na sebe podívali, ty oči se prolnuly a dál už nebylo co řešit, tam to bylo napsáno. Ano. Tak to bude. Mirku, ne. Já jsem se párka prolnul a odešla s tím s bundou. Ne. Je to, druhá věc je... Je to poprvé, co spolu dnes večer nesouhlasíme, ale... No a pak ti chci říct, dokonce byly třeba opakované prolínačky. Já jsem pak byl ten, co řekl, já skočím pro bundu a jdeme. Ale byl tam nějaký blbeček s kytarou vždycky. A ona řekla, počkej, ještě si poslechneme Dianu od něj. A já jsem pak šel jen s tou bundou domů, víš, proto mě to tak zaujalo. Ale co si řekl, paní, v těch 40 vteřin? Co jsi udělal? Já jsem vůbec nic neřekl, já jsem jenom, no vlastně vůbec nic, já jsem jenom řekl, kde se zítra sejdeme. A ona řekla, kde chceš.
A já jsem řekl, tak ve 3 u Slávie. Já tam přišel ve 4, pak jsem si říkal, že nejsem za blba, jako jo. A ty ona, jsi tam přišel ve 4? Já přišel o hodinu později. A ona tam byla? Ona tam nebyla ani ve 3, ani ve 4. Až v 5 šla náhodou s kamarádkou kolem, jakoby na procházku. Jo, tak tohle jde ovšem jenom v Brně, v Praze už byste se nepotkali, víš. To bylo ještě v Brně, že jo? To bylo v Brně, Brno je na tyhle věci opravdu výhodný město. No a dobře, teďko, Roman, pro muže. Tak co od toho čekáš? Já myslím, že to bude docela úspěšný, už kvůli tobě. No doufám, že jo, no. Zatím se to jeví být úspěšný, protože divákům se film líbí, což je vždycky potěšující. Kritiky o tom píšou krásně, což je pozoruhodný, protože když se to líbí divákům, většinou o tom kritiky ano. píšou blbě. Když se to potká, je to krásné zjištění, zatím se to stalo. Zaklepem to tady na ten kousek dřeva, ať to pokračuje dál. A no a o tom, že by napsal třeba Vývek Roman pro Donutila, nebo to potom jste nemluvili? No skoro tohle to už je Roman pro Donutila, takže já nevím, jestli v tom chce pokračovat. Jo? Tahle ta role vlastně vznikla tak, že když jsme točili Román pro ženy, kde oni hráli a já jsem kouřil na balkoně, tak jsem řekl Vývekovi, že by mohl napsat taky Román pro muže a on ho napsal. On ho napsal. A došlo k tomu, že si přál, abych hrál hlavní roli a to se vlastně všecko stalo, takže teď tam mám skutečně velkou plochu a de facto by se to dalo nazvat tak, jak říkáš. Román pro Donutila. A někde jsem četl, že když jsi si četl ten scénář, takže jsi se z toho úplně zhrozil. Vždycky, ale pak jsi si řekl, že to vlastně je správně. Četl jste román? Ne, ne, ne. Ne, on je hrozně vulgární. Já jsem teda přečetl vždycky 5 stran a říkal jsem si, pane bože, takový my chlapi nejsme. Jo. Pak jsem přečetl dalších 5 a řekl jsem si, ano, jsme. A tak jsem se sebou vedl pořád ten vnitřní dialog a vlastně jsem zjistil, že je to hrozně brutální, jako jaký my jsme. A že on to tam tak zcela nepokrytě, ten Michal přiznává. No a nakonec z toho vyústilo to, že jsem poprosil Michala, ať ty vulgarizmy vypustí ve většině případů. To udělal, protože promítnout na plátně to, co se říká v tom románě, tak za 3 minuty jsou diváci doma. I s těma bundama a s těma, o kterých jsme se bavili. Ale ještě je zajímavý, tak ty přece jenom v rámci své popularity máš taky jistou přízeň žen, ale žiješ tak spořádaně a vzorně, teda aspoň to tak vypadá, je to tak? Ano. Je to tak. A třeba, když jedeš někam na díl, na zájezd. No, tak je to tak? Dlouho na zájezdu, no. Hmm. Čili samá četba. Četba. Voláš domů? Volám domů. Jak často asi? Často. Čas. Ne, my si skutečně voláme často s ženou, protože je pořád potřeba něco řešit a zvlášť ona má tu potřebu a tak... tak to řešíme, no. Ale je to strašně pěkný. Podívej, my jsme spolu 33 let, to je dlouhá doba, co si budeme povídat. A za těch 33 let se toho skutečně stalo mnoho. Co si budeme povídat. Nicméně, fakt je, že vydržet s někým 33 let, to je docela síla z obou stran. A tak si toho vážíme. No. Co mi budeš povídat? Miroslav Donutil!